Would you like to speak everyday Czech just like a native speaker? I can help you with that. My name is Teresa and these mini video lessons will help you boost your Czech communication skills. Okay, let's get started. Čau, Juane, jak je? Koukám, že už začínáš být pěkně zarostlej a taky už máš docela dlouhý vlasy. Myslím, že bys měl jít k holiči. Juan si rozhodně nemyslí, že by potřeboval ostříhat. Naopak podle Juana bych měla jít já ke kadeřníkovi. No Juane, asi máš pravdu. Taky si říkám, že už začíná mít docela dlouhý vlasy. Chtěla bych si hlavně nechat zkrátit konečky, no a možná by to chtělo nějakou změnu. Co myslíš? Juan si myslí, že bych si měla nechat udělat ofinu. Juane, to si nejsem jistá. Já už jsem měla ofinu dvakrát a je to docela nepohodlný. Juan navrhuje nechat si změnit barvu. Tak to rozhodně ne. Já jsem se svojí přírodní barvou docela spokojená. Nechám si poradit v kadeřnictví, ale nemyslím si, že to bude nějaká radikální změna. Tak jdem na to. Tak teď jsme s Juanem u kadeřníka. Kadeřník mi teď myje vlasy. Nejdřív mi je umyl šampónem a teď mi je proplachuje teplou vodou. Juan je úplně nadšený. Myslí si, že ho to taky čeká. Teď už mám umytý vlasy. A jdeme na stříhání. Tak co, Juane? Ty si tady lebedíš. No, tak, teď mi kadeřník rozčesává vlasy. Protože je mám hodně zamotaný. Tohle je hřeben. Doufám, že je to dobrý hřeben. A v druhé ruce má nůžky, se kterýma mě bude stříhat. Koukej, Juane, tady máme různý hřebeny a fén. Tady jsou různý šampóny a produkty na vlasy. Tak, teď mi kadeřník stříhá konečky. Mira Juan, creo que es una excelente posibilidad de que podamos tener el día de hoy tener un mejor cabello. Con este nuevo cabello vamos a tener una mejor apariencia y te vas a ver mucho más fresco. En este caso, vamos a tener un corte de puntas de cabello para que ya no hayan tantos nudos y el peinado se nos facilite. ¿Qué te parece? Takže krátký a stručný překlad. Podle kadeřníka by bylo dobrý nápad, kdyby Juan změnil účes, protože už má moc dlouhý vlasy, má hodně zapletený vlasy a bylo by fajn, kdyby měl totálně změněný účes a dneska by to byla skvělá příležitost. Tak co, Juane, co říkáš? Juan na mě v zrcadlu kejve, že by se mu to líbilo. No tak jo, proč ne? Juan se nakonec od kadeřníka nechal přesvědčit a jde do toho. Držíme mu palce. Už mám vyfoukaný vlasy, už jsme skončili s fenováním. Teď mi kadeřník rozčesává vlasy. Ježiš, to je příjemný. Teď mi stříká sprej do vlasů. Juane, neboj, tebe to taky čeká. Hicimos un corte bien melenoso para que tenga mucho, mucho movimiento, mucho volumen, que tenga cuerpo y que se vea ese rostro espectacular. ¿Qué te parece? Me gusta mucho. ¿Sí? ¿Te gusta? Sí. Con mucho gusto. Tak, tadá. Už máme výsledek. Juane, co myslíš? Je to dobrý? Je to dobrý? Mně se to líbí. Líbí se, me gusta, muchas gracias. Líbí se mi. Dobrá změna. Juane, ty si žiješ hezky u strobečku, máš krásný pouštář, podívej se, máš speciální plášť. Tak co to bude dneska, Juane? Jaký účes ti uděláme? Juan mě už vůbec nevnímá. Už je ve svém světě a připravuje se na pořádnou relaxaci. Tak si to užij, Juane. Zasloužíš si to. Tak si uvidíme za hoďku.
Juan si tu našel novou kamarádku. Podívejte se. Kámoška má dobrou paruku. No jo, Juane, tak já tě asi nechám. Uvidíme se později, jo? Tak zatím čau. Tak co, Juane? Myslíš, že to je dobrý? Líbí se ti to? Já jsem spokojená. Myslím si, že učil se v pohodě, líbí se mi to. Na tobě novej účes sice není moc vidět, ale neboj se, taky ti to moc sluší. Pro dnešní hodinu je to všechno. Jako obvykle, dole pod videem najdete odkaz na českou transkripci a anglický překlad. Jestli se vám video líbilo, tak mu dejte palec nahoru a budeme se na vás těšit zase příště. Ciao!